rukou Václavu Vébrovi. Gaspar. Gaspar našel dobře najetého Petra Vampolu. Petr Vampola, jeho střela skončila v síti. Petr Vampola zvyšuje na 3-0 pro pražskou Slávy. Přízemní střela prosvištěla Andrej Košerištěnovi někde pod betony a Slávě vede 3-0. Podívejme se na to ještě jednou. Výborně tady Michal Gaspar, krásná křižná přihrávka. Petr Vampola dokázal ten puk zpracovat, no a pak přízemní střelou poslal Slávy do tříbrankového vedení.